Bullseye. Zdravím všechny, u mikrofonu je Mostrček a dneska se koukneme na ukázku ze hry, kterou snad všichni znají. Jmenuje se Terraria a kouknu se teda nastavení. Takže docela dost toho odporuje, řekl bych. Teda kurzor color, to se ještě nastavím teda trošku. Protože tady ta hra jde opravdu hodně nastavit a je hodně nastavitelná. Já si dám teda takhle takovou hezkou zelenou. Volume, všechno. Controls. Autosavey, autopauza. Dokonce má i jakože jazyky. To je angličtina, němčina, italština, francouzština, espanština. Bůh ví, co to je, to nevím. Má multiplayer i a single player. Tak si dáme create character her a uvidíme se, až si vytvořím někoho. Takže už jsem si někoho vytvořil a jak vidíte, hra má opravdu velké nastavení. Už si vlasy, oči, jako barvu kůže, oblečení, dokonce i jako pohlaví. Dáme create a jak jinak než. Jak jinak než tohleto. Vrátím se tady to. Líbí, jak je ta čárka dlouhá, to mohli trošku zmenšit. I kept. Klikneme create world. Dáme small, pro ukázku stačí. A dáme třeba vidíte, kept. Tohle je, bude ale stejně jen ukázka, nebude toho žádný gameplay, let's play, nic. A za chvilku to obrhnem, než se nám načte svět. Tuhle tu hru jste mohli na mém kanálu vidět, když jsem to zkoušel, bylo to jedno z mých prvních videí, takže stálo. Když vám chce na to koukli jenom Takže jste na to koukli jenom když bych vám dal stovku. A i tak by to, vám to přišlo málo. A už jsme ve hře. Může vám to připadat jako Minecraft, ale od Minecraftu se to dosti liší. Dělej. No, je to trvalo. Je to jakoby to samý jako Minecraft, akorát že v trošku horší grafice, což vůbec nikomu nevadí. A je to podle mě i zábavnější než Minecraft teda. A my teda koukneme sem. Vytěžíme to tady. Se v bedně. Útol. Escape je inventář, který je dost velký. A tady jsem viděl slimeka. Což je takový mob zdejší. Máme torčku. Takže se tady rovnou můžeme posvítit. Co je tady, jo? Co tady není? No, králík. Králík. Chcípně králík. Králík. Králík, umřít. Umřít králík. Ano, jo. Tak to je dobrý svět. Vačte hned shooter a ten je docela vzácný i. Dalo by se říct. Takže tu není furt. Není všude. Což je dobrý, že jsme ho našli tady hned na začátku. Protože shooter je vlastně základem všeho. A my si pak musíme postavit barák, nebo se nám musí stane něco opravdu hnusného. A nechtějte vědět co. Radši ani to nechtějí to. Vytěžíme to. Tato hra se dá koupit na Steam, myslím, že teď tam je za... Myslím, že 4 eura nebo kolik, nebo bůh ví. Tady nejsem jistý vůbec, abych nelhal. Jo, tohle to potřebujeme. Taky, to je Cooper, čili měď, aspoň myslím. A my si asi postavím domeček asi tady nahoře, protože se mi tady líbí. Takový hezký to tu je. Máme tady hned, budeme mít i důl, by se dalo říct. Poněvadž důl je tady dost potřeba, protože musíte jít úplně dolů.
abyste našli třeba peklo a v tom pak adamantium a takhle. A jsou tady různé bossové taky, to nesmím zapomenout dodat. Ale my se vrhneme do stavy bebaráčku, protože bez bebaráčku to bude opravdu krušný. A nedopadlo by to moc dobře. Životy, které vidíte vpravo nahoře, si můžete zvětšovat. Stejně tak manu a ostatní věci. Je tady spousta zbraní, spousta náčiní, spousta všeho, spousta možností. A takový příjemná taková oddychovka. Je tady vlastně i víc jako biomů. Je tady korupce, poušť a oceán a džungle. A je to něco, jakoby, dalo by se říct, to je něco jako úrovně. Protože v džungli je to takový ještě přijatelný, na pobřeží je to v pohodě úplně. Stejně jako tady. A korupce, to už je těžká poměrně, protože to jsou samý díry, mobové, nepřátelský hodně. A tak podobně. Crafting je tady hodně dobrý, nemusíte vlastně nic nikam dávat, protože máte ho vlastně jenom, že vám to ukáže. Jo, tady si prostě najdu craft bench, tak se ho vycraftím a plácnu si ho třeba sem, kydnu si ho sem, tady si vezmu wooden hammer, to si plácnu třeba místo tohodle, místo hlíny, místo potky, rovnou si k tomu můžu vycraftit. I football, ale to ještě dělat nebudu. Tady dveře si postavíme dvoje rovnou a stavět. Na co je kladivo tady v té hře? To je na tohle a ničí tím vlastně, pardon, mám trošku límu, ničí tím vlastně čestky, tady to a podobně. Máte potom i NPCčka různý, jak jste viděli třeba tam. A já vám se pokusím ukázat aspoň zatím něco, teď doufám, že si nezničím krafťák. To víš, že si ho zničím. Což by nebylo opravdu nemilé. A no, teď jsem si ho zničil, což je bezvá. Takže já se zase hodím do inventu, nebo víceméně do hotbaru. Houbičky se tady papaj, takže to je dobrý. Já jsem se chtěl ještě hodit ty dveře pod ní. Takže šestku dveře. Hej! Dobře, no tak nejdřív. Nejdřív to postavíme takhle. Dobrý, co tady můžete dělat je třeba i tohleto. Že vlastně nemusíte přímo to ukazovat. A ono vám to ukáže samo. Ale jde se stavět zatím. Takhle, teď sem dáme dveře, jsem taky, dveře jsou tady docela podstatný, jinak vám sem plezou mutky a budou vám zabíjet NPCčka, což nikdo nechce ovšem. Tak my si tady postavíme pecku, šestku a dáme jí plety třeba sem, já nevím kam, to je jedno úplně. A u tý, jak vidíte, můžeme udělat třeba Cooper bary, takže udáme Cooper bar. A tady už máme, ne, nemáme větší možnosti, máme málo kupru, ale a i tak, jo a ne, máme tady peníze, za které si pak ty oenchantováváme, máme tady helmu, blablabla, nějaký blbosti tady, to je podstatný. Jinak kolečkem, když dáte jakoby sobě, tak jdete nahoru, což je trošku obráceně. Udělám si to zatím pár takhle trošku, takže 80 a postavíme tady takhle, jak moc se jmenuje, no, jakoby zeď vzadu, já nevím přesně jak se jmenuje, pozadí, no, nejsem si úplně jistý, jestli to říkám správně, ale dobře, je to, vidíte, docela potřeba, protože
jenom na takovýhle malinký kousek jsme spotřebovali 80. Což je poměrně dost. A už se nám začíná smívat. Což je dobře teda. Sakra, ještě jeden. Což je dobře. No, já si zničím dveře. Což je dobře, už jsme si chtěli postavit baráček. Protože ten nám fakt dokáže zachránit život. A to myslím vážně. Ale co se ještě musí udělat, je nějaký osvětlení tady. Takže standardní osvětlení, jako jsem dělal vždycky, když jsem dal terárii. Tak nikomu to nevadí a je to docela dobře osvětlený. Jinak co se mi na terárii líbí, když máte v ruce torčku a chodíte s ní, tak si fakt svítíte na cestu. Jo, vidíte? Což je dost dobrý. A jdeme vycraftit taky něco ještě dobrýho, co díky čemu nám se budou chodit NPCčka. A my budeme mít pak víc těch NPCček prostě. A throwing knife máme, což bychom rovnou potom mohli využít. A to si to dáme sem. A třeba sem, co já vím. A potřebujeme další dveře. Protože NPCčko bere, potřebuje pro sebe barák. A barák bere to, kde jsou stěna, pozadí, tadyto, no, židle, stůl. Čili my musíme teďkonc udělat další stůl. A další židli. Na kterou nemáme věci, jasné, že? A já bych tady mohl zadělat, co? Dobrý, že nespadneme do díry, protože jsme vlastně dva velký. A na výšku tři. Takže natěžíme trošku dřeva, což je dosti potřeba. My to říkám, až si už po desátý, ale je dobře. Jak multiplayer jde normálně přes hamači. Jde úplně v pohodě. Já jsem teď dostal škytavku, což je na prd. Tak. A jdu vytěžit ještě tady to trošku. Potěžíme. No, tak to je Stone Wall, to vypadalo trošku jinak. Tak, židličku. Nikdo přece nechce stát. Tak, dobrý. Jdeme makat na baráku, protože robota nikdy nekončí. A uděláme druhý patro. A tu a takhle. Dobré. Takhle. Tak, tak. Jedna. Dva. Jedna. Dva. Dobré, jdeme vycraftit další věci. Což je wooden platform. Která slouží něco jak mají dělníci. Prostě platformy, že ano, určitě po nich můžeme chodit a nepadáme, a když dáme šípku dolů na nich, tak prostě spadneme. Což je docela dobrý. A my si tady teda postavíme zase dozadu. Máme toho 90, což jsem trošku přehnal. Ale dobře, a ten blbec se sem ještě nechce nastěhovat. OK, jeho chyba. Poněvadž on se žere u mobky. Byl nehodný, tak ho prostě se žere u mobky. To už by nám mohlo stačit, ale no, to proběhnu ještě takhle. Aj, karamba. A budu chvilku ticho, protože k tomu hraje libová hudba.
ta hudba je prostě výborná. Mně se strašně líbí. Já nekopu do stromu, no, tak to všeli co vysvětluje. Slimeík? Slyším slima? Ježiši, to je to oko jedno. Pat sem, chcípneš. No dobře. Ne, já nemám ještě ten meč, co se točí. Nech ho! Zemří bídníče. Zombok. Chcípneme, ne ještě, ty krása. Jo, you were slime, takhle to vypadá, když chcípnete. Já si musím udělat totiž lepší mečík, se kterým budeme. A já nevím, kde jsem. Jo, už vím. Se kterým budeme cekat jakože takhle. A ne, dopředu jenom. Protože to je úplně na prd. Tady je náš hrobeček. Jožiš, těch zombojí. Jsou blbci. A jsou chytrý. Oni už ho zabili, toho blba? Demon, a kolik má ještě? Má tu 16, jo? A to už je nehoráznost, ale. Druhý, no. Banzai, lidi, já jdu do baráku. Hm? Ty zase. Říkám, že to je docela krušný. Když jste venku a máte jenom malinkatý Cooper Sword. Takže já se potřebuji dostat do baráku. Co nejrychlejc. Protože tam je to jediný bezpečný teďka v tom případě. A jestli se tam vůbec zase dostanu, jestli nechcípnu zase na tady ty oči blbý. Který vůbec nevidím teďkom se ní. Zase! Ajaj, to je nehorazný. A pak je ještě Blood Moon. Který dělá z králíčků zombíky, jako by bys, nebo zabijácký zombíky, nebo zombí králíky. Říkejte si tomu, jak chcete. No, konečně jsem ho zabil do hajzla. Hm? Jo. To je můj náhrobek, který můžete číst a můžete ho i přejmenovat nějak. Jednojak. Hm. Zavři se. Dobré. Otevři se. Hm? Mm-hmm. Woodsword. Woodsword měli 5. Měli 7, protože proč ho nevím, kratkýho sakra. Jo, a máte tady vlastně i rovnou můžete mít takhle enchanty. No dobré, hned je to lepší, takže hned můžeme jít prostě ven. A už vidíte, že mácháme trošku jinak. Takže co je o dost lepší. Je prostě jenom jdu. Hele, padlá hvězda. Najne. Blbý, že musím klikat ještě, jako. No, já jsem byl otočený na špatnou stranu. Nesmím dělat blbosti už, ale. Já vím, že jsem mrtvý. Když ono by to mělo jít normálně. Normálně, že když to budu držet, takže budu normálně. Jakoby, jak se jmenuje. Udočit pořád. Ale ono očividně ne. Teď se tomu očividně nechce. Já jsem asi tady, jo? No ale se chcípnu, já už to vidím. Rychle plíč odsaď. Padej. To je hodně špatný tajfá situace. 58 HP ještě, jo? Spousta očí kolem mě. Aspoň jsou tak blbí, že se mi narážej pořád. A dej se odsa v klidu zabít. Ježi, zombák, jo. To je taky dobrý blbec, no. Já se můžu zastavit vlastně, to mi nenapadlo. Ale co? To
už je teďkon jedno. To už bolí prst, sakra, od toho klikání. To je blbé zvon, nejde sem, to je spíš dobrý, no. No dobré. Jo, Lancy, z toho se pak postaví první boss vlastně. Ze kterého padá takový ingoty, který... Z čehož vlastně máme potom brnění a nástroje různý. Což se potom hodí dost. Dobré. Otoď se. Dobré. Potřebujeme jich, nevím ani kolik teďka z těch lanců. Ukážu, že... Hele, zombák. Chcípni už, ale... Prosím, umři. Díky. Já jsem to chtěl ukázat, že se dojde přededitovat, co? Takhle mě to děláme. Edit třeba... Nevím. Video na IT. Jo, na to save. A je to tam prostě napsaný. A tak různě. Potom tady jsou dobrý pasti a různé věci. Ty vypal, demon jako. Nebo tě zabiju, možná. Už se mi bude chtít. Kašlu na tě. A Googles. Tak fakt jde udělat skoro všechno. A já jsem chtěl udělat něco jiného. Jsem chtěl look, jo, look. Look. Look jsem chtěl udělat a glasy taky můžeme udělat, když mám ty dva lensy, což jsou čočky. Dáme si glasses a máme glasses, vidíte? Haha. Ale do looku. Jako vždy potřebuju se šípy, že ano? Čili. Máme 30 šípů, to se dá. Sem a můžem střílet. Ukážu, jak to funguje. Odejdi, nebo tě zabiju. A mám 24, než 42. I když by to bylo lepší. A nám za chvilku svítá. A já se vám pokusím možná ukázat i toho bossa. Ale to asi ne, to už bychom asi nestihli. Tady ten crafting. A co se dělá z kopru, se dělá vlastně tady to všechno. Tady ten vám vlastně ukazuje, co se z toho dělá. No. Třeba to z 25. Flamethrower, který je úplně libovej. Tak potřebujete ale Soul of Fry. To nevím, z čeho se teď dostává, ale to je Illegal Gun Parts. To jsou prostě takový... Jo, Skeleton Prime, Mechanic Worm. To jsou bossové, tady je... ten... Mechanic Eye. A to jsou jakoby ty elektrický, no. A myslím, že... Nechci, ne, díky. To bude to jako zkouška, ukázka stačila. A... My si vystřelíme šípek. Který nás může i trefit. Nebo ne? Nemůže. A tady toho blba může trefit. Ne, tak ne. Ale jak daleko poletí? No, dobře daleko. Jeronima. A jsme mrtví. A s tady tím nápisem You Are Slain se s vámi rozloučím, něco se spavnu, možná. Tak, dobře. A budem držet hvězdy. A s vámi rozloučím, takže zdravec.